Já vás vítám na konferenci, kterou pořádá Ekumenická akademie Praha. Rosa Luxemburg, Stiftung, Edukon, Eurosolar a klimatická koalice ve spolupráci s Českou vědeckou technickou společností pro aplikovaný kybernetický výzkum. Hlavním tématem našeho dnešního jednání a našich diskuzí je, jak napovídáte název, změna energetické struktury. Energie je bez pochyby základním hybatelem lidského společenství. Potřebujeme ji k ohřátí i konzervaci potravin, pro rozvoj, k zajištění tepla i světla. Je nezbytná při výrobě našich nástrojů a potřeb. Neobejdeme se bez ní ani při budování našich sídel. Ale poslední dekády jsme si v Evropě a v Severní Americe zvykli na to, že se s energií může mrhat. A to nás zavedlo na cestí, které za sebou nechalo několik válečných konfliktů, nahrazení několika demokratických vlád diktátory, několik ekologických katastrof a přispělo k celoplanetární změně klimatu. Když se dnes mluví o energetické změně, mnozí si představí tzv. Inženýrské řešení. Místo obrovských uhelných černých elektráren postavíme ohromné větrné turbíny v pobřežních vodách. Místo drancování a dovážení uranu, ropy a uhlí z Afriky natáhneme tlusté kabely přes Gibraltar a budeme z Afriky dovážet energii vyrobenou v tamních solárních elektrárnách. Místo zřizování nových tepelných zdrojů budeme transportovat přebytečné teplo ve speciálních kontejnerech napříč kontinenty i světem. Je ovšem otázkou, zda je toto řešení, politicky můžeme nazvat třeba ozelenění ekonomiky, zda je dostatečné. Je otázkou, zda takovéhle řešení bude stačit. Energie a zajištění jejich zdrojů je vysoce politickou otázkou, která je spojená také s bezpečností. Stále více kapacit dnes potřebujeme na zajištění ochrany těžby i transportu energetických surovin. Mnohdy i na úkor nejzákladnějších lidských práv, jako jsme tomu byli svědky například v Nigérii v roce 1985, kdy byla justičně zavražděna skupina 9 aktivistů, kteří protestovali proti chování holandské firmy Shell a jejich ozbrojených jednotek v deltě Nigeru, kde zajišťovali ropnou těžbu. Mohli bychom tu samozřejmě zmínit i víc věcí, například složení demokratické vlády v Iránu kvůli zajištěním koncesí na ropu, nebo spory o těžbu ropy mezi Irákem a Kuvajtem, které skončily nakonec dvěma mezinárodními invazemi do Iráku. Otázkou tedy je také, jak můžeme v rámci energetické změny omezit mezinárodní bezpečnostní rizika. Energie a její distribuce je ale také otázkou demokratické správy. Obří národní a polostátní energetické oligopoly se snaží již od svého vzniku ovládat a určovat politiku státu. Můžeme si připomenout firmu Enron, která se řízenými blackouty snažila ovlivnit zvýšení cen v Kalifornii. Můžeme se ale podívat i na náš ČEZ, vliv jeho vedení na politiku státu, či skandál spojený s jeho bezpečnostními složkami. Historie ukazuje také, že energetické koncerny přispěly k rozvoji energetiky jen minimálně. V Evropě a v Americe hrály rozhodující roli komunální a družstevní podniky, podporované komunálními a družstevními bankami, které fungovaly v rámci jasně vymezené státem. Československo, které v meziválečném období bylo nejrychleji a nejvíce elektrifikovalo zemí světa, nám v tom právě může mít příkladem. Decentralizace, nebo lépe řečeno policentralizace, má také důležitou roli při rozvoji zaměstnanosti a místní ekonomiky. Energetické zdroje, lokální energetické zdroje zajišťující co nejvíce spotřeby přímo v místě, omezují odtoky peněz do přeindustrializovaných lokalit, dávají práci lidem v místě bydliště a umožňují tak rychlejší oběh financí i vyšší počet transakcí přímo v místě, což je pro místní ekonomiku klíčové. Ale problém není jen v energetice samotné. Obrovské energetické náklady na průmyslovou výrobu hrají další důležitou roli. I tady je potřeba využívat méně energeticky náročné technologické celky, nové technologické postupy, více recyklace.
A potřebujeme také vyšší kvalitu a delší životnost produktů. Otázce změny energetické struktury jde tedy nejen o problém inženýrsko-technologický, tedy o přechod z obnovitelných zdrojů na, teda o přechod z neobnovitelných zdrojů na zdroje obnovitelné, protože to je v tuhle chvíli zřejmě tou nejjednodušší částí celého toho procesu. Jde ale také o problémy demokratické správy, bezpečnosti, zajištění zaměstnanosti a rozvoje lokalit, rozvoje lokálních ekonomik. A jde také o nové přístupy ve výrobě a v neposlední řadě o změnu spotřebitelského chování. Při sestavování programu jsme se s kolegyněmi a kolegy snažili, abychom se společně s našimi řečníky mohli zamyslet právě na těmito tématy a společně je prodiskutovat. Není to první a určitě ani ne poslední setkání, které se tomuto tématu bude u nás věnovat. Nicméně my doufáme, že bude přínosné pro nás všechny, že nám pomůže vyjasnit si různé přístupy, vzájemné konflikty mezi nimi a můžeme také začít hledat cestu, jak tyto konflikty řešit a hledat z nich cestu ven. Domníváme se, že v zájmu nás všech, je to v zájmu obyvatel České republiky, ale je to také naše odpovědnost v rámci globální rozvojové agendy. A proto bych vás chtěl za organizátory ještě jednou přivítat, upřed vám všem užitečný den a přínos z naší společné akce. Zahájíme ten první blok, ve kterém vystoupí naši řečníci, když je budu jmenovat zleva doprava, Hans Thiem, hospodářsko-politický poradce Die Linke z Bundestagu, Vladimír Špidla, expert Masarykovy demokratické akademie, Vladimír Prorok, katedra politologie Vysoké školy ekonomické a Ivo Hlaváč, ředitel útvaru Public Affairs z ČEZu. Takže já na úvod poprosím Hanse, aby nám řekl svůj příspěvek a poprosím paní tlumočnici, aby to přišla s ním překládat.